my money. A great big expression of happiness. Já mám auto zamrzlý zevnitř. Tak, český peníze mám a teďka jdeme do Buku si půjčit snowboard a pak konečně půjdeme lyžovat. Zima! Je nádhera, že? Krásný. Tak dneska hlásili, že bude hezky, tak doufám, že se to ještě pak odpoledne roztrhá, abych mohl jít jezdit. Já teďka jdu do Jánských Lázní. A potom tam odsud pojedu do Malé Úpy, kde si půjčím snowboard a pak zase celou cestu zpátky domů. A potom odpoledne nejspíš sem do Jánek lyžovat. Nádherný, nádherný, tohle jsem nezažil takových roků, bomba. Taková nádhera. Tady to naše staré auto, jak se tady jezdí po horách nádherně. No, to je asi něco co vyhrnutý naštěstí, no, ale jezdí to krásně. Tak mám prkno. To se bude jezdit. Takže teďka rychle domů. A potom navlek někam. Nejspíš asi sám, nebo s někým, pokud někoho střežu nějakým kámošem. Jsem v pohodě, jen jsem si vrazil dech. Jsem v pohodě. To byl náraz, to jsem nečekal. Mně se zařízla zadní hrana na frkně a celý jsem to jsem si vyrazil dech. Ale byl jsem uprostřed sjezdovky s vraženým dechem a projelo kolem mě asi 25 lyžařů a viděli, že mám dole helmu a všechno a nikdo nezastavil. Nikdo nezastavil. Na druhou stranu je moje chyba, že tady lítám se selfie stickem. Tak pro dnešek doježděno. Po tom pádu mě prasklo vázání, takže jsem se musel nechat je opravit a nechám to až na zítra, protože se necítím úplně nejlíp. Tak bohužel, no, se stává. Ach jo.